No pojdem. Dneska je nádherně slunečné období. Všemo tak na dobrou procházku do lesa nebo do hor. Na dobré setkání s kamarádami, přáteli a příbuznými. Ale ne každý z nás, ne každý z vás je úplně zdravý, protože objevilo se poměrně nějaké množství lidí, které prodělali nějaké infekční vírové onemocnění, mohlo to být i těžké. My teď nebudeme řešit nic jiného, než zkusíme probrat s vámi možnosti rekonvalescence, možnosti zotavení u pacientů, které prodělali nějaké vírové nebo jiné infekční onemocnění, včetně populárního dneska COVID-19. Celá planeta, celý svět je v stavu karantény nebo skoro karantény. A my zkusíme vám nabídnout čerstvý vzduch, takže jdeme dál. V okamžik, když přišel tento problém, zkušené homeopaté celé skupiny, dobré kolektivy z celého světa, už 10 měsíců pracují nad tím, jak vyvinout dobrý postup. Pomáhají pacientům, kteří prodělali nějaké infekční onemocnění, včetně populárního COVID-19. Nebo nějakého jiného infekčního poškození. Pro homeopaty není to nic neobvyklého. Po infekční problémy řešíme pravidelně. Hahnemann, myslím, že začínal s tím, s arnikou, když léčil pacienty poškozené tyfusem v období válek. A my jenom navazujeme se na starou tradici homeopatii. Skvělé homeopatové z Anglie, Holandska, Německa, Ruska, Ameriky a tak dál zhodnotili své zkušenosti jak předchozí, tak dnešní. A my dovolujeme vám probrat jejich zkušenosti, sdělit tě zkušenosti a nabídnout vám a vašim pacientům možnosti homeopatické pomoci. Budeme poctiví a letíme, jedeme dál. Probereme s vámi nejúžitečnější, nejčastější homeopatické léky. První a nejvýraznější lék na rekonvalescence, na zotavení z tohoto onemocnění je kamfora. My používáme kamforu AKH, tablety mají své výhody, oni nesou kulaty, takže nekutali se od vás. Dá se jich jednoduše počítat. Nejsou sladké, proto nejsou nebezpečné pro pacienty s cukrovkou. Takže co mají naši pacienti? Suchý kečovitý draždivý kašel. Co je charakteristický symptom kamfory? Obrovská celková vyčerpanost, únava, která obvykle probíhá se změnami na lad. Smutek mění se na plačtivost, deprese mění se na vybuchy zlosti. Často během jednoho dne, během hodiny, několik takových výkyvů. Dost výrazným problémem u pacientů, které prodělali infekční onemocnění, jsou křeče v žaludku a ve střevech. Částečně může to být tím, že užívali nějaké neúplně vhodné léky, léky na sražení horeček a tak dále. Dost často tenezmy, bolesti ve střevech. Velice výrazným problémem u kamfory jsou bolesti při močení. Pocit, že všechno je studené. Pacientům, kterým pomáhá kamfora, a dost často je známý symptom, že chybí jim vzduch. Proto chtějí otevírat okna a větrat. Obrovské zachvaty žízní s chutí na studenou až ledovou vodu. Mimo jiného, jeden ze symptomů, výrazných symptomů kamfory jsou poruchy čichu a chutě. Vznik a zhoršení obvykle po prodělaném infekčním onemocnění
при зміні почасі на студене. Велиться великим лекем на долечуванні, на реконвалесценці, на уздравуванні, небо на доуздравуванні з великого множства інфекційних онемоцнень є лек ацидом фосфоріком. Дост виразний симптом. Виразна унава, вичерпаність, цілкова унава, оспалость. Дуже часто особи ацидом фосфорикум бігом немоці небопо намиває захвати сухого дрождівого кашля. Дуже часто як позустатки по проділаній пневмонії небо бронхітиді. Небопо кашлаває. Велице виразним симптомом у особ ацидом фосфорикум є шедівені а падані в ласу. Часто особи страці в велике множстві в ласу. Дуже часто у особ ацидом фосфорикум суха кожа. Велице виразні проблеми са в емочній часті, або в світі емоцій обвикле то са смутне, депресивні. Особи з незаймем о комунікації. Часто мати неяку камарадку, небо пшебузну, сестру, сестриніце, бабічку. Привідельне сні телефонуєте, а мати поцит, що всіх не в пожатку. Теть особа проділа неяке тяжке інфекційне речняте о немоцненні, а теть не зведа телефон. Прийдете к ній, затюкате, не отвіра. Ви ж мати кліч, отевжите, а зістіте, що пані сиді пше, випне то у телевізії, а ніц її не займа. Є там апатія. Дуже часто абсолютні страта гладу, відмітання їдла, але велика жизнь. Велиться виразне болесті голови з низьким кривнім тлаком. Ви ж подіватися на особу ацидом фосфорикум, по проділеному інфекційному онемоцненню, вона є бледа, часто біла. Дуже часто, як бігом самого онемоцнення, так по проділеному інфекційному онемоцненню характеристичне соумоджини. Виразне кривацення з носу, відкашлювання крові, крев в мочі. Часто прийде така особа за доктором, або доставана яка ін'єкція в містах в піху єгли сов моджини. Дами, які ще сов в репродукційному віку, міває вичерпаваєці менструації черну крові з хвухвалцями. Овулачні кривацені губнуть. Часто всіхні проблеми, які ти цим висловив, то наже кривациве стави, зникає по уживанні неяких леку проти горечкам, парацетамолу, аспірину, а так далі. Обвикле ацидом фосфорикум горше се хладем вночі, коли ж є сам. Мірне злепшення діла тепла піті. Ідеальні є тепла кока-кола, може бути тепле піво. То є указка моджин у особи ацидом фосфорикум. Велиться добрий лек, який хвалі гомеопатове з цілого світа, є лек натрієм сульфурикум. Часто інфекційні бронхітиди пневмонії, часто вірове, сухий, небовилкий дрождівий кашел, часто з откашлаванням гнєдожлутих або гнєдозелених глену з виразною болестивості в левом боку. Пацієнт Януцем держить руками левого боку. Злепшені притлаку на левий бок. Тековці, жлуто-зелена рима, болесті глави, яко по уразу. Часто особи натрієм сульфуриком не мивають так обровське горечки, є там звищена теплота, але мивають виразне болесті глави, з тим же глава є якоби розбита. Шпатна налада, подраженість. Такі отпорки комунікації. Часто особи конституційного типу натрію сульфурикум відмітають приймати неяку помоц або рад. Вчетні от неяких своїх прибузних або близьких. Прийде цера, а жіка таті, неякому старшому пану Вікторі, виразні кашли. Я тебе заволам поготовість. Пойдемо завеземо тебе до немоцниці. Пойдемо будемо у тебе старатися. Біжте всіхні пліч. Я не хочу. Одміта помоць, одміта кваліфіковану помоць,
dost často odmítá i užívání homeopatických léků. Ale když vezmete krabičku s homeopatikami, vezmete z toho 5-10 tablet, rozdrtíte to, klidně to můžete dát do jídla, do pití, nebo můžete vytvořit z toho nějakou mastičku a mazat to. Přijdete tati a budete ho hladit. A vstřebává se to a bude to pomáhat. Působ natrium sulfuricum dost často jako poprodělané nemoci. Komplikace jsou bolesti kloubu. Obvykle s kšupáním kloubu. Jeden z výrazných stavů to je poškození zažívacích cest, včetně žlučníku, a tam jsou vyčerpávající průjmy s velkým množstvím plynu. Výrazné svědění kůži. Dost často u pacientů natrium sulfuricum výrazně vidíme na žloutle belmo svědění očí. Vznik a zhoršení problému u osob natrium sulfuricum obvykle za velkého studeného počasí. Ten obrázek ukazuje bronchopneumonii vlevo, co je charakteristické pro osoby natrium sulfuricum. Obrovským lékem celkově zotavení z prodělaných infekcí a velkým lékem bronchitid a pneumonii je kapsikum. Výrazný suchý draždivý kašel, až zachváty kašle, které přichází skoro do takového status astmatikus. Pacient dost často fialový až červená. Tam stačí, když dotyčný nadechne se vzduchu a teď spustí sérii kašle. Dost často, když přijdete za ním, slyšíte zatuchlý dech. Zatuchlý dech. Obvykle u pacientů, které prodělali bronchitidu nebo pneumonii vírového původu. Výrazná symptomatika, celková unava, vyčerpanost. Často bolesti žeber, protože výrazně kašle. Často špatná nalada, nechuť komunikovat. Často kritizuje a nadává na všechny, na koho může nadávat. Myslím, že poslední dobu ve společnosti taková ta nadávací nalada je ve vzduchu a myslím, že šlo by to léčit kapsikum homeopatickým. Velice výrazné bolesti v uších, které horší se polikáním, střílí to do ucha, jsou doprovázané bolestmi hlavy. Palivé a křečovité průjmy. Bolesti při močení, štěpání, palení. Vznik a zhoršení u takových pacientů bývá po prodělaném infekčním onemocnění. Během studeného počasí, špatnou naladou. Nádherný kapsikum. Obrovským lékem, který velice osvědčil se u pacientů, které prodělali infekční vírové onemocnění, je kaustikum AKH. Velice častý a dobrý lék pro starší populace, tak zhruba od 40 do 95. Výrazný suchý draždivý kašel, často z bolesti v pravém boku. Třesoucí se celý hrudník. Výrazný únik moči při kašli. Dotyčný nemůže bez vložek starší. Chraplavý hlas až ztráta hlasu. Celková unava a vyčerpanost. Sklon ke ztrátě váhy. Svědění kůži. Dost často aktivuje se suchý ekzem. Nespavost v noci ze strachem, že nemoc vrátí se zpátky. Bolesti a kšupání kloubu, bolesti šlach. Pacienty kaustikum jsou spíš neklidné, s velice rychlou, velice se sklonem k velice rychlé vyčerpanosti. On poběhá, poběhá, poběhá a potom musí spadnout a hned spí. Bohužel ruší ten sen suché bolestivé kašlání. U pacientů kaustikum po nemocech často vznikají bolesti kloubu s kšupáním, bolesti šlach. Vznik a zhoršení problému pacientů kaustikum po prodělaném infekčním spíš vírovém onemocnění.
za studeného suchého počasí, namáhou, špatnými zprávami. Proto doporučujeme, když můžeme, vypnout zdroje špatných zpráv. To jsme ukázali jeden z hlavních problémů pacientů kaustikum, ztráta moči. Teď naposled, nebo ke konci, probereme carbovegetabilis, obrovský lék závažných těžkých stavů, včetně infekčních u pacientů obvykle staršího věku nebo nejak jinak dlouhodobě nemocných. Obvykle jsou to pacienty, které teď trpí srdeční, plicní a jinou nedostatečností. A dost často nějaké infekční onemocnění jenom prohloubuje, jenom zhoršuje jejich stav. Takže infekční onemocnění, které zautočily na plíce, střeva, srdce nebo ledviny. U pacientů carbovegetabilis výrazná dušnost, často lápají po dechu. Stačí nejmenší namáha a už zadychávají se. Velice snadně modrají. Když otevřete hrudník, vidíte výrazné modré žily. Sklon ke svědění kůži. Dost často výrazný nízký krevní tlak. Obrovská únava a vyčerpanost. Vznik a zhoršení po prodělaném infekčním onemocnění, včetně vírového. Dost často zhoršení v nevětrané místnosti namáhou. Proto je dobré, když ho nějak ovíváte nebo otevřete okno. To je vzor takového pacienta. Takže chci vám popřát, abyste všichni byli zdraví, aby zbytek tohoto roku jsme měli možnost dýchat čerstvý vzduch, aby žádné infekce, aby žádné nic nás netrápilo. Když chcete něco vědět o homeopatii víc, buďte zdraví a najdete nás na www.stránkách buďtezdraví.cz. Takže ještě jednou díky moc, jsem Alexander Fesik a nashledanou.